Cyberdilo. Zní to trošku jako Cyberdildo, věřte mi, není to Cyberdildo, je to Cyberdilo. Tohoto hru jsem trošku se nakouknul, co to je, a věřte mi, že to stojí za to. The desert is hot. It is very hot. The desert is usually compared to a dirty ice cube, except that it is dry and very, very hot. What the f- co ti myslíš? The armadillo is a common sight. Feasting on ants and an occasional grasshopper, he bothers no one. Wow, damn graphics! Okay. Graphics. To do prdele je? OK. Pixel Technologies. Dáme play. Takže stage 1. Shoot that funky plunger, dilo boy. Musíš najít tyhle čtyři objekty, aby si dodělal level. Tohle je tvůj život, tohle je tvůj shield. Tyhle ty zvyšou tvůj shield a život. Dobře. Bone flute? Ne, já chci flétny, které jsou boneless, prosím. Relaxující projmadlo. Ok, tahle ta hra je humorná. Je to legrácka. Find this object, to je pěkný gif, který si tam právě teď vložil. Co to je? Je tohleto skutečná realita? Start. Je tohleto realita? Oh, what the fuck, co to je? Kdyby vás zajímalo, proč to má tak nízký FPS, tak je to kvůli tomu, že to je... Kvůli tomu, že to je 3DO, ok. Holy shit, tady máme nepřátele. Jak po nich střílím takhle? Holy shit, tady je už nepřítel tady. To jsem se ani nevšiml. Nádhera. Tamhle máme dalšího nepřítele, můžu po něm vystřelit? Jo, ono to automaticky se zaměří na toho nepřítele, který jde proti vám. Ok. Tahle ta hra je opravdu výjimečná. Dokážete si představit, že by takhle vypadal dům? Dokážete si představit, že máme boty? What the fuck, co to je za oko? On ty boty snědl? Záchod? Co je tohle za hru? Třeba jde vy na tomhletom. The Dilos. Co je tohleto? To je sekáček? Good to know. Škoda, že jsem to nevěděl dřív. Ten způsob, jakým tohleto používá textury, mi trochu připomíná LSD, kdy prostě oni vytvořili 50 milionů textur, kterým přišli strašně cool a strašně pěkný, tak a udělali z toho prostě textury, které použili na stěny, na podlahu, na cokoliv, prostě na všechno, co jim přišlo pod ruku, kde je ten nepřítel. Ok, už je mrtvý. Dobře. Tady máme další boty, ty můžeme sežrat. Oh, našli jsme item a jdeme dál. Stage 2. Ve vejcích můžete najít nějaký itemy. Cool vědět. Oh fuck, ve vejcích může být i nepřítel, tak to je celkem podpásovka v tom případě. Dostaneme z vejce nějaký item? Oh, what the fuck, proč nás to tak úplně vykoplo? Kam vedou tyhle ty dvířka? Tady je další 69 spray. What the fuck, to ovládání je na sebevraždu. Oh, tahle ta hra je dobrá. Jakože... Jsem neuvěřitelně rád, že na tohletom segmentu, na kterým hrajeme divné hry, si můžeme tohletu hru zahrát, protože tohle to je všechno, co tahle hra je. Tohle je fakt hodně divná hra. Úplně začínající 3D grafika v té době, kdy úplně nikdo nevěděl, co má, jak má vypadat 3D hra. Jak by vypadaly dnešní FPS, kdyby takhle vypadal Doom? Já jenom proč jsou tady proč jsou tady semafory? Fuck off. Proč chodíš do sekáčku, ty debile? Okay. Mám pocit, že za chvilku už umřeme, protože nám to úplně zničilo náš funk. Že pravděpodobně teď za chvilku už náš cyberdilo umře a co pak budeme dělat, když nebudeme mít cyberdildo? O! Oh. A dilo dead?
Game over, bastarde. Problém tyhle tý hry je především prostě... Okay. Je v tom, že má příšerný ovládání, ale tak to jsou všechny tyhle ty začínající 3D hry, ty 3D hry tohohle toho období. Frame rate? Jump to level? Oh, my jsme tady zapnuli nějaký úplně debug test. Co tady máme? Location? Memory? Lee mode? Co to je Lee mode? Ale ne, cheatování je špatné. Hey, shut the fuck up. O, co je tohleto? Co je tohleto? To je prostě jako speciální způsob, jak hrát hru. Level 3, sublevel 3. Ok, pojďme level 4. O. Co to tady je za spankování? Co je to tam za prdel? Já mám tolik otázek. O, ta hudba. Ta hudba je moc pěkná. Dobře, mám mnoho otázek, jo. Tady je vidět jako ten první level, co jsme hráli, tak tam byla spousta různých textur, spousta různých nepřátel, kreativní level design, aspoň na nějaký úrovně. Tady tohle je prostě jenom myšmaš sraček. Tady je vidět, že prostě byli strašně líní. Pojďme se podívat na nějaký další level, mám celkem zájem o to zjistit, o co tady jde. Stone Cold Dillo. Můžeš mi někdo vysvětlit, co to je za zbraň v to vlevo dole? To je prdelní pistol? What the fuck? Co to je? Co je to vlevo nahoře? Pencil? Já jsem jako tuška, nebo? Majdavě tyhle ty textury jsou celkem disgusting. Zkusíme level 2. Já bych prošel každý level, aby se podíval, jak to vypadá. I'm the Dillo Kuku Kachu. I'm the Walrus. Gugu Gjub. Hvězdička? Oh. Ta grafika mě opravdu ničí pomalu. Tohle je nepřítel, nebo co to je? Kdo to je a proč to je? By the way, jenom bych vás chtěl upozornit, že ty itemy, co sbíráme v tomhletom levelu. Mozek, opice s rudou prdelí, srdce a dámský boty. Ano. On močí. Na tomhletom levelu sbíráme květiny s obličejem. Bojujeme proti takovým těm automatům na žvejkačky. Podívejte se prosím vás na ten obrázek, co je vlevo nahoře, dokud tam ještě je, než mě zabijou. Tady máme pláž, máme tady palmy. Chtěl jsem říct lampy, pak mi došlo, že to není lampa, ale palma. Pojďme se podívat na další level. 5? Byli jsme už na levelu 5? Ne, nebyli. Okej, takže to je pes, který ojíždí jeho nohu a ta jeho, máme tady úplně detail na nohu, tohle je jako nějaký porno obrázek z DeviantArtu. Proč mu líže ten pes rozkrok? Okej, já se nebudu ptát na otázky. 4 už jsme byli jsme na 4. levelu. Jo, to je tenhle ten spunk level z nějakýho důvodu. ten level vypadá pěkně. Wow, damn graphics. Byli jsme na 7. levelu. Dillo in the Sky with Bacon. Jsou všechny názvy těch levelů z téhletý hře narážka na Beatles? Tohle je úplně strašně zvláštní, úplně... Co je vůbec realita? Takže teď jsme byli na levelu 7, byli jsme na levelu 8? Peace, love and ammunition. Peace, love. What? Co je tohleto? Co se tady odehrává? Já věřím tomu, že tahle hra je kvalitní, ok? Já věřím tomu, že na téhle hře pracovalo strašně moc lidí, strašně dlouho. Já se jenom absolutně neorientuju. Tady jsou tanky. Tady po vás jdou tanky. Čím dál se dostanete, tím zvláštnější to je. Co tohle to vůbec znázorňuje? Proč jsou tady tyhle ty ksichty? Ok. Nádherný. Musím se vám přiznat, že pravděpodobně nemám na to, abych takovouhle hru někdy vůbec dohrál, ale rozhodně mě strašně baví se tímhle tím jenom procházet a zjišťovat, nebo kontemplovat tak nějak nad tím, co šlo hlavou lidí, kteří to vytvářeli. Tohle je jako ending? To je prdel? Bylo tam to vpravo dole, nebo uprostřed dole prdel? Hádám, že když dám 9, 10? Co je 10? Programmer art level? Cože? Oh.
oh, tohle je úžasný. Tohle je jako když by v dnešní době někdo udělal hru, která je prostě jako absolutní vaporwave. Podívejte se na to. What the fuck? Tohle je neuvěřitelný. By the way, uděláme ještě jednu věc, co se týče těch cheatů, že si načítujeme ten Lee mode. To je něco jako God mode, jo, v Doomu. Co je tenhle ten level? OK. Můžu projít tady tudy? Tady máme heal. O, tady máme nějakou red zone. Snail je jediný streamer, který točí hry, které nikdo nikdy neměl vidět. Já se chci ještě porozhlídnout po tomhletom levelu, co je tohleto, to je pink zone. O, tady máme větrák. Větrák time. Já se to snažím nějak popsat, nějak vysvětlit, nějak si říct, ano, tohleto dává smysl, ale ne. Víte, jaká musela být sranda tuhletu hru dělat? Pojďme se podívat na další level, jestli tam teda ještě je level 11. Eat a dot, sněz tečku, cože? A tady baštíte jablko, oranžový jablko, jahodu a třešeň. Ó, oh, ale ne, tohle je Pac-Man, tohle je Pac-Man, děláte si ze mě prdel? Ó, oh, to je pěkný, to je takový roztomilý, víte co? Ti vývojáři se opravdu krásně bavili, když tohoto vytvářeli, to musela být strašná sranda. Víte co, pojďme se podívat dál. Počkejte, takže level 11 je poslední. O, oh, ok. Chcete vidět ending? Já mám pocit, mě by zajímalo, jak se dostanete k endingu, tím, že dohrajete tenhle ten level, anebo tím, že dohrajete nějaký ten předchozí level, protože já mám pocit, že tenhle ten level je tady jenom jako meme, jenom jako vtípek, jo? Dáme si 10 sublevel 4. Tak možná na tom, když dohrajeme tohleto, tak se dostaneme ke skutečnému endingu. Já bych chtěl vidět ending, prostě a jednoduše. Na druhou stranu je možný samozřejmě najít si ending na YouTube, jo. Oh fuck! Oh. Dobře. Co je tohleto? Tady máme nukleární zařízení. A to dělá co? Oh bože. Co je tohleto za svět, ve kterém žijeme? Tady jsme zpátky v tomhletom. V tom macOS světě. What the fuck? Ty textury se mění, když se k ním přiblížíte. A zprůhlední se? Tohle se mi prostě jeví jako hra, která by neměla správně existovat. Když mi dáte ještě jednu šanci, já vím, že už to není něco, co by tady většina z vás úplně nejvíc prožívala. Zkusíme si dát 8. level. Počkejte, sublevel 5? What? What? Proč je tady králík? What do you mean? Tohle je jako nějaká testovací místnost? Je tohle nějaká místnost, do které jsme nikdy neměli vejít? Proč tady jsou králíci? Já jsem do něho střelil a ono se to restartovalo? Co se teď děje? Co jsem teď odhalil? Našel jsem nějakou úplně skrytou místnost? Místo, které nikdo neměl nikdy vidět? Jump to level, když bychom dali třeba level 3 a dali bychom sublevel 4. O, to znamená, že level 8 je jediný, co má tenhle ten sublevel. To je zajímavý, to je opravdu čistě a jednoduše secret. Já nesmím střelit do králička. To je definice tohohle toho levelu. Peace. Peace? Tohle je prostě anti-level. Je to andělíček, co kope Hitlera, nebo... Level, který poserete tím, že uděláte něco zlého, že zabijete králička. O. Co je to za tek... O. Is this monstrum? Já bych teď byl jenom strašně šťastný, kdyby teď někdo přišel na ten stream. Teď by sem přišel a jako viděl by... Přišel, a konečně, Snail hraje nějakou hru. Půjdu se podívat na jeho stream a příjemně se pobavím. A teď uvidí tohleto na obrazovce. To si řekne jako... OK, teď když tak nad tím přemýšlím, tak možná nebudu koukat na Snaila. Byl to hloupý nápad. OK, máme tady usměváčky. Co je tohleto? Co to kurva je? O můj bože, tahle hra mi přináší mnohem víc potěšení. O, co je tohleto? To je mrtvá ryba? Fishballs nebo fish corpse? Collected. Je v chatu muž?
Můžete najít někdo muše a jenom mu poslat tenhle ten obrázek? Můžete najít někdo muše a poslat mu tenhle ten obrázek? O můj bože. Má tahle ta hra něco jako je ending? Nebo tohle to je ten ending jakože? Bude se to opakovat do... O, podívejte se, ten, ta půlka koně má vnitřnosti, tam vidíte vnitřek koně. Takže tohle to bylo cyberdilo. Strašně divná hra, nevím co si o ní myslet, nevím jak už myslet, absolutně netuším, jak se myslí v tenhle ten moment.